Ve středu budete mít poprvé možnost v Energon Aréně vidět Ligu mistrů. A my jsme se došli zeptat těch nejpovolanějších, jak se na ní připravují. Tak na zápas se těším velice. Doufám, že přijde hodně fanoušků a je to určitě také jeden z těch větších zápasů, z kterých jsem sněl odmala a budu se na to hodně těšit. Je to pro tebe nejdůležitější zápas doposud v kariéře? Já si myslím, že určitě ano, protože takový prestižní zápas jsem ještě nikdy nehrál. Takže se moc těším teda. Jaké si myslíš, že máte šance? Tak šance jako vůbec neznám toho soupeře, takže nemůžu tak říct, ale půjdem do toho naplno a uvidíme, co s tím budeme dělat. No, snad nám to vyjde a postoupíme. Přijďte nás podpořit v 17 hodin ve středu proti FC Zimbru Kišiněv. Ženy a děti budou mít vstup zdarma, muži vstup za 100 korun. Přijďte nás podpořit, budeme se určitě těšit.